Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. Prohlížím. Hmm. A poprvé vidím, že se. Tyto šedé kuličky nevešly do jedné desítky. Vždycky mají tu desítku celou nějakou uprostřed. Teď si ještě prohlédnu příklady, co tady vidím. Že je tady všude odečtena sedmička, ale vždy od jiného čísla. Ale pozor, tato tři čísla mají stejný počet jednotek. 4, 4, 4. To nebude náhoda v tom něco bude vězet. Tak jdeme na to. 34 minus 7. 34 minus 7 mám to tedy poškrtat. Přeškrtat. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7. Dostali jsme se do jiné desítky. 27. 27. A mě to něco připomíná. Mě to připomíná 14 minus 7 to se odehrávalo ale tady, ale teď se to samé odehrává tady v jiné desíce, rovná se 7. Taky jsme rozbili desítku a zůstala nám tady. 34 minus 7, 27. 44 minus 7 použijí také 14 minus 7. To by na konci musela být sedmička muselo by to být v té předchá... výsledek by musel být v té předcházející desíce. 37, to je můj odhad. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř. Dostal jsem se na čtyřicítku a ještě další. A je to třicet a sedm. Ano, takže tady 54 minus 7 rovná se 47. Takhle rychle bych to dokázal za pomocí téhleté nápovědy vypočítat. 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, ano, 47, 4 desítky, 7 jednotek, výborně. No je to trošku náročnější, podíváme se na číselnou osu. Takže 56 minus 8, doleva, bez jedné, bez dvou, bez tří, bez 4, bez pěti, bez 6, bez sedmi, bez 8. 6 minus 8 to ne. 16 minus 8 nám pomohlo, rovná se 8, ale to celé se odehrávalo tady. 56 minus 8 rovná se 48. Aha. Tak 51 minus 7. Který příklad by mě mohl pomoci? no? 11 minus 7, to se rovná, no kolik, 11 minus 7, 4, výborně. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi. Ano, také je, je to teďka 44. Tak, 43 minus 4. Co nám pomůže? 13 minus 4. Rovná se 13 minus 4, rovná se 9. Že by tohle bylo 39? 43 minus 4, je to tak? Ano, vidíte, Mínus 4, podobně. 44 minus 9, kolik to je? Pomáháte si, řekli jste si, ano, příklad, ten jste si vypočítali a teď to dejte do té desítky, kde jsme teď. Tak, výborně, 35. Tak, jdem se to procvičit trošku na něčem těžším. Tak, začneme od příkladu. 33 minus 7. Tak, řekněte si, čím si pomůžete, vypočítejte. Potom v téhle té desíce. 26. Kdo mě stíhal? No, ne všichni. Tak, malinko zpomalím. 51 minus 9. 11 minus 9. 51 minus 9 rovná se 42. Ještě příklad. 44 minus 6. 14 minus 6, 46, 44 minus 6, 38. Tak, ještě příklad, ono to půjde. Třeba tenhle. 31 minus 4. 11 minus 4, 31 minus 4, 27. Tak, a stížíme to. Který příklad. Dost, po kterém příkladu dostaneme výsledek 39? Aha, to už je horší. 42 minus 3. 48. 48. 48. 56 minus 8. No asi se vrátíme k těm příkladům. Tak 34 minus 5. 29. 49 výsledek, zase to nakombinujeme, to by mohlo být lehké, 41 minus 7, 34 a tohle je správně. No, je vidět, že nám to trvalo déle, takže prosím vás, pořádně si tohle nastudujte, abyste mohli dělat cvičení a vždy jste správně vypočítali příklad, kdy přecházíme přes desítku při odčítání.